Nazdar dámy a pánové, vítá vás Beowulf. A už to chtělo trošičku něco zastřílet, něco rozkrájet, něco rozmrdat. Takže Counter Strike Global Offensive. Někteří z vás budou nadávat, někteří z vás budou rádi. Každopádně vyšla nový update, nerfli nám Auga, nerfli nám SGčko. A přidali nám novou zbraně, to normální pistolka za pouhých $300, začátečnická, rusherská, má tedy pouze 12 nábojů, ale je to pistolka automatická. Takže tento gameplay, tento deathmatch bude s touto pistolkou automatickou, CZ75, nebo tak nějak se jmenuje. Doufám, že si to užijete stejně jako já, pokusím se nahrát nějaké dobré score, zatím mám 4-3, tak snad... Když ostatní hrajou teda se sračkama, se samopalama, nejspíš si nebudu držet ani žádnou šanci, ale třeba něco postřílím, třeba něco zabiju. Uvidíme. Tak. Pojďme automatický shit, bylo tomu na soli. Neboj se toho. Vůbec se toho neboj. Pičus, vidíte, podívejte se na to, Dominik, zasranej, vymrdanej, Dominik, vole, bude čekat na deathmatchi za rohem a čupět tam, to jsem v životě neviděl toto, co to je za kundu. Mám, že pozdecháš, vole, ty kurvo. Kde kdo může být? Myslíte, že tady někdo bude kempit? Jo, on tam kempí. Další cikán. Fotku má jak typický cikán. M3 Kristo. Pane bože! Tady máš Dominiku? Já u toho vajnuju a vždycky vajnovat budu. A nesnáším kempry. Nevadí mi kempři. Tady máš Kristo cikánskej. Nevadí mě kempři na normálním kompetitivním zápasu. A pokud je to deathmatch a oni kempí, tak to fakt. Proto není tolerance, proto není omluva. Tady máš Kristo. Je celkem smutný, že já hraju s základní pistolkou a dávám si vás tady jak malý kluky. A vy prostě, vole, hrajete s těma shitama overpowered a nejste schopni mě tady vymrdat. 11-6. Hlava. Bylo si to sází jak doma. Uvidíme, jestli budu schopný tady někoho vymrdat. Ne, vymlátil mě nějakým samopalem. Kde je kdo? Oh, viděl jste tu hlavu na tu dálku? Bože, bylo, ty to sázíš. A zabil jsem ho i tak. Jak vidíte, i tady s tím shitem se dá zahrát pěkný divadlo. A už mi tam vymlátil bot. Ale nevadí, já si na něj počíhám. Jau. Kdo za tím začal kropit? To prostě miluju tady na té hře, že se spavnete a nejenom vám někdo sype dozad. A zas tam ten Kristo, on tam bude čekat. To není možné, někteří hráči tady prostě nemají co dělat v té hře. Fakt tady nemá co dělat, vole, ty jsi to koupil omylem. Mně se to seklo, tahle, proto jsem ho nezabil. Každopádně, abych se vrátil k tady těm zmrdům. Jo, jasný, dozad pojď. Pojď dozad, proč ne? Kristo. Ne, proč se mi to laguje do piči? Co to má znamenat, kurva? Dělej. Vylez. Dělej, já tě chci zabít. Ha, nope.
Já mě sundá nos autolamou. Pane bože, co to je za lidi? A zase připojila nějaký server, vole, blogiskujeme.cz, začínáme s kundama. Ten mě sundal, dobře. Ten je minus. Tady někdo bude určitě. Čau. Mě netrefí borec. Vše minus. Pojďme, pojďme, pojďme tady někoho vymrdat. Nějaký pěkný kill by to chtělo. Tak to nebyl pěkný kill. A ah, pěkná hlava přes půl mapy. Tak se mi to líbí. Hele, Dominik. Vymrdanec. Tam, že zase někdo bude kempit, vole. To nechceš prostě, to nechceš. Au! Kurva zasraná. Pojďme. Zas lag jak piča. Normálně to běží v pohodě a najednou to začne lagovat, když začnu střílet. Ať to jde do prdele, ta hra skurvená už. M3 Kristo, na stejném místě, se stejnýma cigánskýma vlasama, se stejnou cigánskou zbraní. Vorec, postav si tam stán z Hornbachu a táhni do hajzlu, vole. Jdeš do práce, cigáne, za strany. Kde je ten Kristo? A budu vymrdat. Typek bude kempit furt na stejném místě, vole. Ne, je to prostě... Bude lagovat ta hra spičená, když začnu střílet. Co s tím zas je? Vydali nový patch? Vydali nový patch, vole, a opět vykurvený zas něco. A ty vymrdám. Čau. Tam bude kempit Krista určitě. Já už ho vidím. Teď to říkám. Ne, on mě prostě sundá pistolkou. To není možný, vole. Kristo. Kriple vymrdanej, vole. Jsi šel kempnout s tou autolamou někam. Řekni, kde ty, Kristo, seš. Vymrdám tě jak malýho psa, vole. Losk nebo řech kokosové do hlavy. A on to vyhraje ze skore 29-25. Pane bože. No ale s pistolkou 27-19 není tak nejhorší. No, jak se vám líbí tato zbraň, co na ně říkáte? CZ-75. Mně se celkem líbí, podle mě z pistolek jedna z nejsilnějších. Ale málo nábojů. Zatím čau.